Nazdar, nazdar lidi, zdarec, ranec, je tu Český Vidlák a vítejte u tohoto dnešního dalšího návodu a pokračovacího let's play na naši hru Kutej dárky špunte. Vítejte, vítejte, kdo jste tu nový? Teď jsem zničil bonbon. Kdo jste tu nový, tak nezapomeňte dát určitě odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jeden další díl, protože to by byla obrovská škoda. A já si myslím, že taky dejte odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jeden další díl adventního kalendáře České televize Dčko, který budu natáčet. To by byla největší škoda tohodle století, to vám nesmí uniknout, takže to je ode mě všechno a jdeme na to, jdeme dohrát tuhle hru. Já si myslím, že v tomhle kole už se dostaneme na samotný konec této hry, ale jenom je to, a muzika hry, špatně, muzika nehraje, to je špatně, muzika musí hrát, jakmile muzika nehraje, tak se budu zlobit. Tak, dívejte se na to, tohle bude největší masakr, protože já si myslím, že tohle už dohrajeme. Prásk, už to nemusíš kutat, špunte. Tak, vrtat, kutat, jsou slova jako kutat, tak. Jsem znal jednoho kluka, se jmenoval Kutek. Kutek, skutek, utek. Tak, prosím vás, frčíme o 106, protože tohle, jdeme do finále, podle mě teďka bude největší exploze a salva. Dívejte se, máme koráb, krásnou lodičku, další dárek, perfektní, právě jsme ji získali a můžeme jít s bonbonama hezky zpátky. Než je pozbíráme samozřejmě, že jo, nemůžeme tady nechat ležet, to by byla velká chyba, kdybychom tady nechali ležet ty bonbony. Tak, jdeme se vyprázdnit do obchodu, máme narvaný kapsy bonbonama, že jo, 16 000 bonbonů, no to je strašně moc, tak, dynamit vyprodáme a je to perfektní, dívejte, tak, my jdeme pokračovat, protože my to dneska rozjedeme, my to rozjíždíme, máme tady exploze úplně největšího kalibru, jak na Silvestra, to tady práská, člověče. No a my prostě takhle povalíme, dívej, já to všechno takhle vypráskám a za chvíli to objevíme všechno, podle mě to dohrajeme dneska určitě, teďka v tomhle díle, si myslím, že tohle je konec, tohle si myslím, že je poslední nahypovaný, naspeedovaný díl, podívejte se, jakou mega rychlostí tady postupujeme, tohle je ještě něco, co jste nezažili, tak dívejte, posuneme se zase o trošku dolů, posuneme dolů, ještě, tak, v téhle linii zase jdeme pokračovat, dá práskat, jako kovbojové, když na sebe střílí, jo. Tak, doplnit baterky bych musím nezapomenout, jo, protože to je důležité, tak a zase frčíme, práskáme, normálně to je největší salva, jako kdyby jsme byli u nějaké bitvy, jak z kanónu, kdyby se prášilo, člověče, takhle, to je bomba. Jedna za druhou, jak to frčí, a to nemáme ani plný baťok, protože už nezbírám do prčíc, jsem dřív začal kutat, než odpráskávat, to je chyba, nejprve musíte odprásknout, pak až kutat, tak odpráskni to, odpráskni všechno, co se dá, nezapomeňte hlídat energii, protože pokud nebudete hlídat energii, tak se stane co, no, jste v háji, musíme rychle zpátky pro bonbony a dívejte se, kolik jich tady je. Těch bonbonů je tu tady tolik. Ubylo nám asi 20 bomb. Takže hezky doplníme. Tak, 60. A ještě vám něco řeknu. Když máme kolem sebe tolik těch bonbonů červených, tak je okamžitě všechny pozbíráme, protože to by byl hřích je tady nechat. Tolik červených bonbonů nám dá hodně peněz na hodně dynamitu. A když budeme mít hodně dynamitu, tak to znamená hodně úspěchu. A hodně úspěchu znamená konec hry a dohrání téhle hry. A my se k tomu už teď, právě teď chýlíme, k tomu konci dohrání téhle hry. Takže si hezky nakrademe tady diamanty. A co to kecám, jaký diamanty? Bonbony, furt, diamanty si plíc s bonbonama. Tak teď dostaneme kolik peněz? Její damane, tolik peněz, no já se zblázním. Dívejte se, ani to nestačíme vyprodat, stačí párkrát, no 86 bonbónů dynamitu, no to je pecka, to je doslova a do písmene pecka. Tak, a my jdeme pokračovat ve odpalování, jsme normální pyromaniaci a pyrotechnici.
tak, dívej se na to, jak to práská, o 106, tady dokonce i bombony mě začínají zavazet, no tak to jsme to teda dopracovali. Tak ještě se posuneme, tady bychom mohli pokračovat. Prásk a jdeme. Prásk a je to, lítá to o 106, ani jsem nedošel k tomu šutráku a už jsem to odpálil. Uah, to jsou adrenaliny, tohle speedy, vidíte jak valíme těch šutrů, je tady jim velmi moc. Ale my jsme neohrožení pyromani a pyrotechnici a valíme dál. Jediný, co by nás zastavilo, je, kdyby nám došly baterky. A toto je baterky, prosím vás, to musíte mít všude a vždycky. Tak, jakmile nemáte baterky, tak jste v háji, tak jste doslova... Super, máme další dárek, dívej se na to, taková sanitka pěkná, červená. Chňapiu a je naše. Tak, další dárek, super, jdeme dál. Odpal to všechno. A už máme plno. Do prčíc musíme do portálu. Rychle do portálu. Kde pak máme portál? Tady byl někde, mám pocit. Je, takový kus, co se mě nechce. Kašlu na to, nebudu to. Nebudu, prostě máme plno a co už s tím. Nebudu se vracet kvůli takovému, kvůli pár energiím. Prostě máte smůlu, jestli tady budu vrtat něco. No a už jsme na konci, dívej. Tady už nic není. Zase musíme posunout zase dolů. Tak jo, tak se jdem posunout dolů, no. Zničíme pár bonbonů, jestli vám to nevadí, no. Bohužel. Jo, rybička, dívej, máme rybičku. Perfektní, další dárek. No já mám radost. Tak v téhle linii budeme pokračovat. Teď máme tolik bonbonů, že to je až šílený. Šílený, kolik cukrovíc se tady nachází. Tak, doplníme plnou energii. No konečně portál, to trvalo člověče, než ho taky postavili. Jejde, máme 50 bonbonů. Dynamitu, 30 jsme utratili jenom za tuhle malou chvilku. Tak musíme doplnit. Dynamit o 106, odpal to, že jo, to je velká spotřeba dynamitu. To víte, my takový pyrotechnici a pyromani prostě ten dynamit potřebujeme k životu. No ty bonbony sbírat asi nebudu, protože zatím si myslím, že by to mohlo vyjít. Uvidíme. Necháme tomu volný průběh, hezky to tady odpálíme, co všechno se dá zatím. Ty mě ty bonbony začínají normálně fakt zbržďovat. Kdo by to byl řekl? Když se pomocník stane překážkou. A já už vidím další dárek. Jaký dveře, nebo co to je? To není pěkný dárek, mít dveře. To je mo panelák, no co to je? Tak, odpráskni, všechno odpráskni. A už jsme u zdi. Tak, posuneme se dolů. Ještě. Etě, prásk. Tak, dobrý. Takhle budeme pokračovat. Tak, a prásk a jedem. Tak, a jdeme k tomu dárku, protože ho máme tady přímo. Jedna, dva a jsme u toho, jsme u dárku. To je perfektní přeci. No, paráda. Honem, jdem doplnit. Máme plný zásobník. Málo dynamitu. Už mě přijde. 38 je málo. My máme velkou spotřebu, takže potřebujeme vyprodat dynamit. No, 67, to už je lepší. Tak, perfektní, perfektní. No, jdeme tam dolů zpátky a jdeme pokračovat. Protože nám chybí dvě hračky. Pozor, pozor, už jenom dvě hračky nám chybí, to je málo. Už se dostáváme do finále. TNT. Oh, kamo, našli jsme další hračku, počítač, výborně. To je paráda. Tak teď mám úplně husí kůži, jak to dopadne, protože tohle je fakt adrenalin, už se někde to je cítím, ta hračka je někde blízko. Já už to vím, já už to vidím, já si myslím, že je tady někde blízko. Až začne... Jo, zvládli jsme to, našli jsme poslední hračku, yes, nice, pěkný, odpal to všechno, sonare, odhal se. Tak, ale máme poslední hračku a to je už co říct, takže teď musíme vypnout muziku a jdeme zapnout to, co se teď stane. Dámy a pánové, tohle je konec kutej dárky špunte, protože máme úplně všechny hračky. Tak jdem to odhalit, co se teď stane. Natáčíme, ano,
Takže jdeme na to. Jdeme na to. Tak, možná. U všech rotorů. Tohle jsou prostě nadzvukové nálezy. Konečně máme všechny dárky. Děti budou nadšené. Díky za všechno, seš prostě nadzvukový kuták. Hurá, hurá, hurá! Vánoce můžou začít. Jupi, kámo, nice, lidi, my jsme to zvládli, pěkně, pěkně, hurá. Tak my jsme to přeci jenom zvládli, co teď? Dáme pokračovat? No to je všechno. Tak dámy a pánové, to byl konec, já vám moc děkuju. Děkuju vám moc, že jste se účastnili téhle let's playové série, my jsme ji dohráli až do konce, přesně jak jsem říkal, že to zvládneme v tomhle díle a taky se stalo. Tohle je konec, tohle je poslední díl. Já vám strašně moc děkuju, že jste byli součástí téhle let's playové série, určitě jako poděkování tohoto návodu, že jsem vás přitáhl až do konce. Dejte odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedno další video, ale hlavně dejte odběr, ať vám neuteče adventní kalendář České televize Dčko, protože to by byla obrovská škoda, kdyby vám to uteklo. No to si nesmíte nechat ujít, protože jste nejlepší diváci a mám vás strašně moc rád, jste nejlepší publikum, no my jsme Vidlák Army, tak se přidejte k nám. Užijeme si tady spoustu zábavy. No to je ode mě všechno. Já se s váma loučím a uvidíme se u nějakého příštího dalšího videa. Český vidlák vás zdraví. Ahoj!